Lekce desátá, snídaně v hotelu. Poslouchejte, prosím. Dobré ráno, můžu dál. Ano, pojď dovnitř. Rozsvěť, prosím. Vstávej, už je půl osmé. Tady je ale nepořádek. Musím uklidit. Kolik máme snídaně? Snídaně je do deseti hodin. Tak proč stáváme tak brzy? Už nevíš, pojedeme na výlet do Brna. Počkám dole v restauraci. Oblékni se a přijď se snídat. Buď už připraven na cestu. Po snídani pojedeme. Poslouchejte, prosím. Tady jsem. Co si dáš? A co mají? Mají tu čaj, kávu, mlíko a džus. Já chci kávu. Dej si k ní koláče, jsou výborné. To je dobrý nápad. Můžu ti něco přinést? Přines mi prosím ještě jeden rohlík, máslo a trochu džemu. Tady je tvůj talíř. Nesu ti taky trochu salámu. Díky, ale salám si vezmi ty. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Ty jsi vegetariánka? Maso jinak jím, ale dnes na ně nemám chuť. Podej mi prosím tě cukr. Opakujte prosím. Co si dáš k snídani? A co tu mají? Velmi dobré koláče. Dám si jeden, ale předtím rohlík se sírem. Co budeš pít? Každé ráno piju kávu. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Řekni, prosím, čišníkovi, ať nám přinese cukr. Díky. Poslouchejte, prosím. Jaký je tvůj pokoj? Docela dobrý, ale nefunguje mi televizor. Co vidíš ze svého okna? Z okna vidím do zahrady a na domy naproti. Jaký máš pokoj nábytek? Postel, která je velmi pohodlná, vlevo stojí židle a stůl, vpravo skříň. Mám vlastní hezky čistou koupelnu. A jaký je tvůj pokoj? Podobný, ale už mi funguje televizor. Opakujte, prosím. Jak se ti líbí tvůj pokoj? Je hezký, je bílý s hnědým nábytkem. Na stěně mám obraz a z okna vidím do zahrady. Stačí ti ta snídaně? Ano, pojďme už. Poslouchejte, prosím. Jak se dostaneme z hotelu na nádraží? Můžeme je taxíkem, ale je to dost drahé. Jezdí tam i tramvaj? Ano, jsou to od hotelu jen čtyři zastávky. Jeďme tedy tramvají. Souhlasím. Máš sebou batoh a mapu? Promiň, mapa je nahoře v pokoji. Dojdi pro ní, prosím. Opakujte, prosím. Máš sebou mapu? Promiň, musím pro ně nahoru do pokoje. Pospěš si, prosím tě, počkám na tebe na ulici a pak půjdeme rychle na tramvaj. Poslouchejte, prosím. Zatím se podívám, co tu vaří. Jídelní lístek, polívky, bramborová, zelná. Hlavní jídla, pečené kuře, hovězí maso, smažený sír, pro vegetariány, guláš. Přílohy, Brambory, hranolky, rýže, moučníky, palačinky, kompot a vše je docela laciné nápoje. Olgo, co to čteš? Jídelní lístek tak pojďme rychle, ať už jsme pryč z hotelu.